Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a zase je to rozbalovací video a tentokrát se na to pak jako mega těším. A je to boxík s kosmetikou, je takhle hezký, puntíkatej a je to nějaká limitovaná edice ze strany Brandnewsu, něco od nich a je to Freeman box a měl hned na tom boxu se píše přírodní kosmetika z USA pro dokonalou péči o vaši pleť. Takže to se teda jako nejvíc těším, co v tom bude. A ten box je naprosto nádherný. Takže jsem zvědavá, jdeme na to. Takže jako první tady máme. A jo, už chápu, proč Freeman box. Protože to je přímo od Freemana všechno a tu kosmetiku mám hrozně ráda, teda aspoň co se týče třeba masek na obličej, tak ty jsou úplně skvělý, to si ráda kupuju. A máme tady pleťovej peeling, tělovej solnej peeling, scrub, nebo salt scrub s guavou, takže to bude super, na tělo paráda. Je, a úplně nádherně to voní. No tak to budu hebůčka. Dál tady máme něco na vlasy. Je to něco anti-frizz cream, takže jestli to dobře chápu, tak by to mělo být proti jako elektrizování vlasů, protože to teďka opravdu potřebuju. Jak vždycky přijde zima a já si projedu rukou vlasy, tak se mi takhle naježej. Je to strašný. Tak jestli tohle to tomu pomůže, tak to bude úplně parádní. Uvidím, vyzkouším to, doufám, že potom nebudu mít mastný vlasy. Je to takový tekutější. A krásně to, jo, krásně to voní. Jo, mělo by to právě uhladit takový ty rozlítaný vlasy. A mělo by to hydratovat a jako tvarovat, takže to by nemuselo být vůbec špatný. Tak to vám pak dám vědět, jestli je to dobrý. Tak, další věc. Oh. A to se mi zrovna hodí, protože jsem chtěla tu moji věc doma vyměnit, protože mi to nevoní. Je to sice kadeřnický od Blackwellu, ale hrozně mi to smrdí. A chtěla jsem to vyměnit, protože to z těch vlasů vždycky cítím. A je to teda tužidlo. A je to teda na objem. Nemělo by to teda zatěžovat vlasy. Takže na to se úplně těším, tohle vyzkouším. Asi možná hned dneska si budu mít vlasy, takže to vyzkouším. To necítím, ale určitě to bude taky vonět, všechny tady ty věci totiž nádherně voní, takže jsem zvědavá, jestli to bude dobrý. No, to je zatím úplně skvělý box. Pak tady máme zase nějaký scrub a tohle je s růžovým grapefruitem. A teď nevím, jestli to je na pleť, anebo... Tak tohle je na pleť. Tak uvidíme, jestli bude jemný. Mám takový úplně malinkatý jako částečky, tak to by nemusel být špatný. To asi vyzkouším. Určitě bude vonět dokonale. Tak to je vůně dokonale. To všechno tak nádherně voní. Krása. Tak, další věc tady máme. Já prvně žádám po produktu, pak po letáčku dobrý, jo. Prémiová sérem napuštěná čistící pleťová maska do sprchy s výtažky z mořských řas a posílená o probiotika. No tak to vypadá úplně úžasně. Obnovuje rovnováhu a omlazuje pokožku bez parabenů, sulfátu, ftalátu, minerálních olejů a není testována na zvířatech, takže taky super. Takže na to se těším, dneska vyjdu ze sprchy úplně. Tak. Další skvělá věc. A mám tady regenerační a hydratační mléko s obsahem bambuckého másla a extraktem z citronové šťávy. Takže takhle tělový mlíko. Dobře. Ale voní úžasně. Tak na to se těším. Dneska fakt vyjdu se sprchy úplně komplet voněvá. Takže to je úplně bezvadný. No zatím jsem teda úplně jako mega nadšená. Enzymová exfoliační gelová maska s extraktem z ananasu. Mělo by to odstraňovat odumřelý kožní buňky a tak jako vrátit takovou tu, jako, mělo by to rozjasnit pokožku a mělo by to obnovovat pleť, takže to by mohlo být úplně paráda. Děkuji, mám tady ty právě věci od Freemana hrozně ráda.
Takže jsem ráda, že můžu vyzkoušet právě nějaký další, co jsem ještě vůbec neměla. A ten enzymatický peeling mám, myslím, od GI a je skvělý, fakt to tak úplně vytáhne a nemusíte drhnout vlastně pleť, protože tohle se z té pleti dostane samo a nemusíte vlastně používat žádný peeling, takže tohle je úplně super. Dále tady prémiová sérum napuštěná revitalizační slupovací maska s obsahem extraktu z granátového jablíčka a posílená o peptidy. To vypadá takhle, měla by zjemňovat pory, zvyšuje to pružnost pokožky, takže tuhle masku si asi zítra hned dám. Taky voní krásně, ale není to žádná jako extra parfumace, tahle je spíš taková jako víc bez ní, ale taky to není vůbec špatná vůně, že nekončíme. No a tuhle věc si teda asi schovám na léto, protože teď ji opravdu nepotřebuju. Mělo by to být nějaký deodorant na nohy, takže to bude úplně parádní právě na léto. Pojďte. Nebojím, Minko. O, oh, takový mentolový to je. Tak to úplně si představuju v létě, jak mám úplně ty zamařený nohy. A přesto si to nastříkám, až bude úplně svěží tím mentolem. No tak to bude úplně paráda, tak to si schovávám jako na léto, to bude bezvadný. Mělo by to být proti zápachu a proti pocení, takže to bude na letu úplně jedna báze, na to se těším, až na letu teda. Tak co tu máme dál? A máme tady takovou nějakou malou věc a to je prémiová sérum napuštěná čistící jílová maska s obsahem aktivního dřevěného uhlí a navíc posílená o probiotika. To je jenom takové jako malý baleníčko, takže na jedno použití a v tom je právě takováhle jako kapslička jak do kávovaru. Je úplně akorát, je, tak to se těším. Tak to budu mít omlazenou pleť. Už se blížíme ke konci, máme tady poslední 4 věci. 2 jsou stejný, koukám. Vlastně to patří k sobě. A je tady food scrub, takže nějaký peeling na nohy. Tak to jako zní dobře. A je tam peppermint a švestka s tea tree olejem. Aby to aby to uklidnilo unavené nohy. Tak to se mi mega líbí. To si taky asi schovám na léto, protože teď to asi, jako, asi na to léto je to nejdůležitější asi nějak třeba právě drhnout ty nohy. Teď se mi úplně jako nedělá nějaká zatvrdlá kůže. Já teda nemám většinou problém ani během léta, ale určitě si tohleto víc představuju na léto, kdy jako chcete chodit v sandálkách, chcete mít hezký nohy, že jo? Takže tohle si myslím, že spíš na to léto. Předposlední věc, tak na tu se taky mega těším, až vyzkouším. Je to prémiová sérum napuštěná čistící látková textilní maska s obsahem aktivního dřevěného uhlí a posílená o probiotika. Takže taková ta plátínková maska, takže já jsem si chtěla nějakou koupit, zase nějakou hydratační, ale tahle ta bude určitě jako mnohem lepší, protože je v tom zase to uhlí, který vytahuje ty toxiny z pleti. A fakt jako poznáte, že to úplně leze z té pleti takový ten čurbes všechen. Takže to si určitě jdem taky, těším se na to a uvidíme, jestli to bude dobrý, jestli to fakt vyčistí a tak. Tak to je pecka. No a máme tady poslední věc. A je to prémiová sérum napuštěná hydratační maska krém s extraktem manukového medu, posílená o kolagen. Mělo by to hydratovat, obnovovat hladkost a pružnost pleti. Tak tohle už je teda celý boxík, jako to je nejlepší box všech dob, co jsem kdy asi jako měla, fakt je úplně nadupaný a Freemanu mám ráda a hlavně teďka jako tady aspoň můžu zase vyzkoušet nějaký nový věci, peči o pleť teda. A pak vám dám postupně vědět teda, jestli jsou dobrý nebo nejsou dobrý, takže udělám nějaký teda recenze, tak abych se zase pustila do psaní článků, abych vám to teda řekla, jak to všechno vyzkouším, jestli to bude dobrý a tak. Takže tenhle box byl naprosto nadupanej, je to úplně skvělý, jsem nadšená. Takový malý předvánoční dárek. Líbí se mi, že v tom nejsou parabeny a sulfáty a je to pro mladší nočí vzhled pleti a není to listovaný hlavně na těch zvířatech, takže si myslím, že tohle není vůbec špatná kosmetika a zatím všechno, co jsem vyzkoušela, tady ty masky, tak jsem s nimi byla strašně spokojená. Takže se těším, až tohleto všechno vyzkouším. Dneska vyzkoušela si kde co, si myslím.
a bude to parádička, takže vyjdu dneska ze sprchy úplně omlazená a voňavá, hebká. Takže to bude úplně skvělý. Jak se tak hezky po celém dnu zrelaxovat. Tak já doufám, že se vám tohleto video líbilo, že třeba taky nějaký tady ty produkty vyzkoušíte. Nevím, asi teda tyhle ty všechny se dají sehnat v drogerce, ale některý určitě. Ještě jsem to právě všechno neprozkoumala, tím jsem měla jako pár masek tady od toho. Ale úplně jsem se nekoukala, jako kolik třeba těch přípravků vůbec nabízíjou v drogerii. Znám jenom takový ty běžný, třeba jako ta šmoulová maska, to je skvělá, pak tam mám nějakou ještě další. A i ty masky jsem zkoušela, peelingy, taky super. Dejte mi vědět, který třeba váš produkt od Freemana je váš oblíbený. A ať si třeba taky něčím odpíru, třeba něco dokoupím. A tak, třeba něco, co fakt funguje. No já si těším, jak zkouším tohleto všecko. Tak já se vám těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!